že prostě dám nohu na na brzdu a nic, zero, úplný tma. Ahoj, zdravím všechny příznivce starých aut, veteránů, youngtimerů, klasických aut a jak se jim všemožně říká, na kanálu zpátečka.cz, ve kterém vám ukazuji, jak s těmito vehikly žiju já, jak je mám rád a co s nima dělám a taky moji kamarádi. V předchozím videu u Marka Slabého a jeho mater, na který se můžete podívat tady, jsem vám říkal, že můj den s veteránama ještě nekončí, že jedu dál a že mám pro vás něco speciálního. Tak to speciální nastává teď. Kamarádka se vdává. To se stává. A já jsem jí slíbil, že ji k oltáři povezu nějakým klasickým autem. Nejdřív jsem myslel, že bude stačit moje Audi 100. A pak jsem si říkal, že to není úplně důstojný kočár pro tyto příležitosti, přece jenom je to takový středostavovský auto. Byť je nádherný, je v krásném stavu, všechno je jak má být. No, ale přece jenom nemá to tu gracieznost. A tak jsem přemýšlel, co bych si pořídil, co bych si koupil. Ve hře byl jeden Mercedes 108, pak nějaký Jaguar XJ a tak dále, docela jsem si s tím vyhrál, docela jsem strávil dlouhé chvíle na internetu hledáním po bazarech, až mi došlo, že mohu si vzít, půjčit si nějaký auto. I napadlo mě, že se mohu obrátit na své kamarády Kluci Truci z www.veteraninatruc.cz a že by mi mohli pomoct. Kouknul jsem se na jejich stránky a opravdu měli tam nádherného bílého kabrioleta Chryslera Windsora, který prodávají za 350 tisíc. Tak jsem zavolal Jirkovi, jestli by mi ho půjčili. Oni říkali, že jo, slovo dalo slovo, no a tak teď za nima jedu. Moc se na to těším, protože to auto se mi hrozně líbí, je ze 60. let, má klasické americké tvary, jak to má být. No a v něčem takovém jsem ještě nejel, takže to bude krásný zážitek. Tak se na to pojďte podívat. Už ho vidím je. Tak tady je. Koukejte na to. Monstrum. Čau kucí. Nazdar. Tady se málo vítá s mým pejskem. No jo, no. Já se mu budu věnovat za chvilku. Ježiš, tady je zase věcí, co by se mi líbilo. Co bych nutně potřeboval. Tada! Tak touhletou krasavicí, celá fešákem, nebo já nevím, co to je, jaký to má pohlaví. Já pojedu do Prahy dneska. Kolik to má rychlostí? 3. To stačí. Dobrodružství.
nejsem ten největší tvrdák kabriolety, stále docela se nade mnou zatáhlo, takže já se pokusím nandat střechu. A když už stojíme, tak se pojďme podívat ještě na pár drobných chromových prvků, které jsem v tomto autě objevil a přijdou mi jako zajímavé. Třeba tohle je otvírání dveří. Jo. Není tady žádný popelníček. Tady ta klika, to není okno, ale kuřácký okýnko. Tady ten pišdík. Tím se zase šteluje zrcátko. No a teď bude sranda dát do zpátky. No a s tím si poradím. Pak se mi teda, už jsme koukali na světla. Tohle jsou vipsy, doufám, že je nebudu potřebovat. Je, jak se to vypne. Jo, dobrý. Tohle je prostě solidní všechno plecht, jo. Tady ovládání tepla, jo. Buď to máš vyplý, nebo teplo, nebo úplně vedro. Tohle s tímhle se rozmrazí v okna. Tady je ventilátor. Nějak nefunguje. Tady je warm. Asi si dám, aby mi nefoukalo teplý od motoru, protože už se tady udělalo docela vedro. Jo, tohle bude map. To je krásný. Všimni si, že ty písmenka, ty se prostě nevymažou, nevošoupou, jak na dnešních plastových autech. No a tohle, to normálně hraje jako. Máme otvírání toho, tam máme owner's manual, takže si můžu nastudovat o tom autě něco, všechno krásný lech. Tady to je někdo nabastil teplotu a olej, vodu a olej, tak asi je to potřeba, no je to lepší, to znamená, ne, že ne. Co si budem povídat, ta výbava byla strohá. Tady nějaký vent, ale to se docela bojím, to jsou nějaký, to nevím co je, to jsem v životě neviděl, tak to neexistuje. No, tachometr nádherný takhle do půlkruhu a on teda ukazuje míň než jedu, jo, takže si musím dávat bacha, protože proti dnešním autům je to prostě opačně. No a tady jsou ještě, ty jsem zapomněl, to jsou okýnka. Člověk míní, pánbu mění. Po pár kilometrech jsem zjistil, že začíná brzda nějak blbnout. Čím dál později zabírá. No tak jsem za jednou zatáčkou radši užil velmi pomalu a našel jsem rozšířené místo, kde jsem zajel. A už jsem brzdil očima, protože pedál byl na podlaze a vůbec to nic nedělalo, takže jako ani nechápu, jak jsem zastavil, není tady proti kopec, ale prostě jako neuvěřitelný, no. Takhle jsem dopadl, že prostě dám nohu na brzdu a nic, zero, úplný tma. Naštěstí kluci truci mají těchto kousků víc, a jsou ochotní, to je, jako mít takovýhle kamarády, to je třeba, to vždycky potěší.
protože by všichni jeli už domů a je pátek, začíná víkend, tak Jirka sedne do auta, přiveze mi na platu jiný auto, jinou Ameriku, nějakého Lincolna, kterýho jsem tam neviděl, ale že ten je v pohodě, že jel, že dojel normálně Pardubice a zpátky, že je prověřený. No tak svatba bude zachráněna, snad. Představa, že s tímhle bych jel zítra, to by bylo konečná. Tak zase čekám prostě na odtah. No, tak přemýšlím, po kolikátý už jsem se dostal do takovýhle situace s nějakým starým autem, že se něco posralo. Buď jsem už jenom defekt, nebo mi jednou mi to přestalo zapalovat, vůbec jsem nenastartoval. Jednou mi začal chcát benzín v Opelu starým na výfuk, takže to hrozilo, že to blafne. Pak se mi na Mercedesu, na Číňanovi, co jsem měl, 560 celko, rozbila klimatizace tak, že řemen klimatizace se roztrh, rozšmelcoval mi olej ve potrubí oleje do převodovky. To se mi smíchalo s vodou v chladiči, takže z toho vytekla růžová sračka, kterou jsme proplachovali snad dvakrát. Pak se mi něco podělalo na Alpině. Tak jednou jsem nemohl rozběhnout startér na Alfě na Spiderovi. To je, každá ta cesta je dobrodružná, prostě už jenom s tím, že nevíte, jestli dojedete a kam dojedete. I to patří k těmhle starým autům, no. Člověk si myslí, že když to dobře vypadá zvenčí a je to nalakovaný a blýskavý, tak je všechno v cajku. Kolikrát platí, že ve zvenku huj a ve spod fuj. Neuvěřitelný. No ale přesto zapomenu zítra, že, no doufám, že zapomenu už zítra s tím druhým autem, že se něco podělalo. A pojedu a spravím si chuť. Jo, no taky to ještě ta převodovka na Volvu, že jo, ta přestala fungovat. Se nemohl zařadit dvojku vůbec. No, takže pojedu. Zapomenu na všechny negativní zkušenosti. Na život dál, no. I to je život z veterány. Velká moudrost, velká. Tak, pomoc je na cestě. A myslím, že to bude důstojná náhrada. Thank you.
Asi tak, ať máme šanci to tam na tebe dát, no. Tak ono to drží kus na ty rychlosti, jo, takže. A ono to má vlastní formulace, že? Jo, jo. No. A držet to rukama. Držet to ručkou. No, tak může vyrazit zase do nemocnice na opravu. Taky dobrý. Tam už ne. Tam už ne. Čau. Kluci, díky moc. Jo, v pohodě. Díky moc, ať se daří, hezký léto. Mám taky. Díky. Jasný, jasný. Dík, čau, ať se daří, díky. Čau. A já s Lincolnem, Mark, nevím kolik, si užiju jízdu o dekádu starším vozem. O dekádu mladším, kecám. Takže to je jak barokní sál, všechno semiš. Tak pojedeme. Sluníčko vyšlo, svět se zdá být radostnější. Jedu lepším autem, o něco mladším, ale stejně důstojným. Pro pořádek je to Lincoln Continental Mark 5. Rok výroby nevím, to jsem ještě nenastudoval. Motor taky nevím, ale bude obrovský. Jede to jak chrám na kolečkách, jak maringotka. Opravdu to není stavěné na naše české silničky, jenž linou se v zatáčkách krajinou mezi stráněmi, lesy a horami. Jestli tady hory nějaké jsou. A myslím si, že pro dnešní video už toho bylo opravdu dost. Jeho obsah jsem skutečně neplánoval. Teda jeho hlavní dějovou pointu. To, že pojedu Chryslerem, jsem věděl. Ale že se mi posere uprostřed cesty, to jsem fakt netušil a neplánoval. Tak s blížícím se večerem přeji vám krásný den, mějte se hezky, užívejte si léto, užívejte si veterány nebo svá auta, ať jsou mladá, stará. A nezapomeňte máčknout na odebírat a zvoneček, to je potřeba. A mějte se hezky, ať se vám daří. Čau!